Strana 40, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Vinař vyrobil 954 litrů vína. Veškeré vínu, víno chtěl nalahvovat. Kolik nejvíce lahví mohl naplnit a kolik vína mu zbylo. Tak základní informace je, že máme 954 litry. No a chceme to lahvovat po Vinář používal lahve o objemu jednoho litru. Takže lahvujeme po jednom litru, no tak to je jasný. 954 děleno jednou, to je to samé, 954 litr na litr potřebuje 954 lahví. To je úplně jednoduchý výpočet. Tak to Ačko bylo hodně lehké. Co to Bčko? Ah, nevím. Vinář používal lahve o objemu 7 decilitrů. Ha. A my to tady máme v litrech. Tak co já vím o převodu jednotek? 1 litr kolik se rovná decilitrů? Deci. 10. 10. Takže já když převádím z litru na decilitry, tak násobím 10, přidávám tam nulu, Připisuji. Takže když já mám 954 litrů, takže vynásobím 10 a budu mít decilitry. Připíšu nulu, takže to bude 9540 decilitrů a tohle to budeme dávat do lahví po 7 decilitrech, takže to vydělím 7. Tak počítám 9540 děleno 7. Tak dělení písemné. Nejdříve si začkrtnu první číslo. Porovnám, 9 musí být větší než 7 a to je, nebo se to může rovnat. Takže dělím 9 děleno 7 rovná se 1. A ze zadu hned násobím 1 krát 7 rovná se 7. A kolik chybí do 9 a 2? Tak, tenhle ten částečný zbytek musí být vždycky menší Dě, dě, dělitel, jo, než dělitel. Tak, 2 je menší než sedm, dobrý. Pět se píšeme. 25 děleno sedmi, tak to máme 3. 21 je nejblíž. 3 7, 21 a do 25 chybí 4. Částečný zbytek je menší, se píšeme další. 44 dělesno 7. Jo, 42 nejbližší míší násobek. Takže to je 6. 6x7, 42. A kolik chybí do 44? 2. Zase je to menší, tak se píšu teď už poslední číslici, nulu. 20 děleno 7. To je jo, 14. Takže dvakrát x 2 2x7, 14. A do 26 i tenhle zbytek je menší, takže to vypadá, že jsme počítali dobře. Takže by ten vinář potřeboval 1362 lahví o objemu 7 decilitrů a ještě by mu 6 decilitrů zbydu. Zbylo já radši, ještě si udělám zkoušku. 1362 krát 7 potrhneme. 7 x 2, 14, 4 a 1, 7 x 6, to 7 42 a 1, 43, 4, 7 x 3, 21 a 4, 25, 5 2, 7 x 1, 7 a 2, 9 a pozor, nezapomenu na ten zbytek, 9534 plus těch 6, tak, potrhnu, 6 plus 4, 10 a 1, to jsou 4 a tady 5 a tady 9. 9540, 9540, takže já, když se tady koukám na to, ano. Takže převod z litru na decilitry a teďka vydělení a to máme správně. Tak a já mám takový dojem, že C si uděláte sami. Vinař používal lahve o objemu 5 decilitrů. Takže na decilitry máte převedeno, vy to pouze vydělíte pěti, tak se do toho puste, a vám za chvíli ukážu výsledek. Poctivě jste vypočítali. Počítali jste příklad 9540 děleno pěti a udělali jste si zkoušku. Tak pokud jste byli takhle poctiví, tak vám stoprocentně vyšlo, že Pěti decilitrových lahví potřebuje vinař 1908. Ano, bezvadný. Tak, tady jsme si docela započítali. No, ale já si myslím, že nám to šlo a že už umíme i ve slovní úloze použít písemné dělení jednociferným dělitelem.